protože já jsem se tady vypla vysoký rozlišení, takže jsem sice strašně zrnitá, ale zdá se, že nelaguju. A vůbec teď nevím, co jste slyšeli za mý odpovědi nebo ne, protože prostě se to seklo a nevím. To je hrozně moc. Co si myslím o oficiálním prohlášení o zrušení GamePage? Myslím si, že to je blbost ze strany České televize. Moc se mi to nelíbí ten důvod, protože si myslím, že když tam... Nevím, myslím si, že oni se snaží tvářit, že nechtějí mít komerční programy a že prostě... Že vlastně hry jakoby jsou schopní fungovat sami o sobě, že nepotřebují podporu České televize. Já si myslím, že jestli tohle byl ten důvod, tak se to dalo udělat tak, aby prostě to vyhovovalo do tohohle z toho konceptu. Já myslím, že prostě nikdo na tím ani nepřemýšlel. Prostě mávli rukou a řekli, rušíme GamePage. A pak najednou byli hrozně překvapený, když se někdo ptal. Nekoukám se na farmu. Hitman Absolution se mi líbí. Firma Blizzard tak jako dělá dobrý hry, že jo? Co bych na ní měla říkat? Samozřejmě, když by člověk se do ní dostal, tak by to bylo skvělý. Nějaká oblíbená zombie hra? Jednoznačně oblíbená zombie hra je Dead Rising. A teď on hodně dobrý je Walking Dead, ta adventura. Sorry, je toho strašně moc. Jaký jsem měla vysvětšení na základce? No samozřejmě, že samý jedničky, co jiného. Rom Total War, hele, strategie nejsou úplně moje silná stránka, takže radši se nebudu ptát. Co myslíš, co očekáváš na Borderlands 2? Na to, že to je FPS, tak se na to podívat těším, protože umí skvěle dělat trailery a hrozně se mi to líbí ty trailery a strašně se na to tím pádem těším jenom kvůli těm trailerům. Jestli mě to bude bavit, samozřejmě, že to je FPS, to už je druhá otázka, ale uvidíme. Big Bang Theory se mi líbilo, už jsem to tady říkala, takže netřeba se na to ptát znova. Myslíš, že ještě někdy vyjde Half-Life 3? Ano, myslím si, že někdy vyjde Half-Life 3, jsem o tom pevně přesvědčená, protože právě protože Valve je tak strašně taková firma, která hrozně věnuje fanouškům a obecně prostě dává na hráče. Tak si myslím, že neexistuje možnost, že by prostě Half-Life 3 nikdy nevyšlo. I když znám ten starý for, že ve Valve neumějí počítat do 3. Co si myslíš o Let's Playerech? Mně se to hrozně líbí. Já jsem z toho nadšená. A jsem nadšená z toho, že to funguje vůbec. Aha. Strašně moc. A ty, co stíhám, tak jsou uchylní. Strašně moc otázek. Jaký je moje vysněný zaměstnání? To, co teď dělám. Nevím, asi. Bylo by to super, kdyby mi to vydrželo ještě do konce života. Což se asi nestane, ale bylo by to super. Nikdy mi rodiče konzoly ani PC z elektriky nevypli. Mám velmi mírumilovný rodiče, který mě nechával dělat si věci, co chci. Hele, Metro Last Light mě nějak úplně netankuje, já vím, že se tady objevuje hodně často ta otázka a já jsem si ji tak jako snažila kulantně vyhýbat, ale fakt nevím, nějak, netěším se na to nějak zásadně. Nebaví mě sem série vůbec, nikdy mě nebavila a je to pro mě hrozný utrpení, když to třeba musím hrát. Jaký názor mám na Kmotra? Myslíte tu hru nebo ten film? Nevynášíme skoro vůbec žádný peníze replay. Vynášíme nějaký peníze, ale ne z toho, aby se člověk uživil. Je to méně, než by člověk dostal za brigádu někde u mekáče. Ale kvůli tomu já to vůbec nedělám. Já to nedělám pro peníze. Já to dělám pro radost. Jaký bylo studium na Orchadaš? Bylo super, první 2 roky. A pak bohužel prostě tam došlo k nějakým úplně úchylným mocenským bojům a na konci mýho druháku se stalo to, že všichni učitelé odešli. A byla to docela velká rána, protože všichni ty učitelé, co tam byli naprosto výborní. A já na ně doteď s láskou vzpomínám, protože mě naučili milovat některé předměty, které bych v životě nevěřila, že dokážu milovat. A protože to bylo na konci druháku, tak vlastně do třetíku museli sehnat kompletně nový učitelský sbor a výsledek byl ten, že pro mě vzali dost takovej ten, nechci se teď urazit, ne všichni, ale docela takový odpad jako z celý Prahy. A vlastně třetíák a čtvrtíák stáli v
porovnání s tím prvákem a druhákem naprosto ze starou bačkoru a hrozně mě to mrzí a byla to velká škoda, ale jinak si myslím, že ta škola byla bezvadná. Já jsem značená, díky tomu jsem se podívala do Izraela, bylo to pro mě velký zážitek. Umím říct jednu větu hebrejsky, vyznám se v židovských svátcích a vím něco o své vlastní kultuře díky tomu, takže... Jako jestli někdo přemýšlí tady z vás, jako jestli jít na Orchareš, tak se zpátky vrátili ty učitelé, které já jsem měla v prváku a ve druháku. A myslím si, že jako rozhodně můžu doporučit. Jako určitě to byly bezvadní učitelé a ta škola byla taková rodinná, příjemná, malý třídy, jako nevím, nakolik se to změnilo teď, ale prostě během mého studia jako ta škola byla bezvadná. Ano, chtěla bych remake of Prince of Persia a Sense of Time. Rozhodně bych chtěla remake, protože ta hra je oblíbená, takže proč ne? Sleduješ Walking Dead seriál? Ano, sleduju Walking Dead seriál, ale taková ta druhá polovina té poslední série mě hrozně zklamala. Na to, jak se mi strašně líbil ze začátku ten seriál, tak se mi to strašně přestalo líbit. A úplný konec byl, panebože, ten byl tak strašně blbej, že se strašně bojím toho, jaká bude trojka, teda třetí série. Jaká je moje nej-RPG hra? Hele, já si teď jenom takhle spomenu na toho Zaklínače, takže asi Zaklínač v tuhle stu. Kdy přijede Ripley do Ostravy? No byli jsme tam loni a myslím, že nám to docela stačilo. Já jsem teď byla v Ostravě, ale byla jsem tam s Boost My PC, ale to ještě uvidíte. To vás ještě čeká. Jak se jim bude jmenovat ten komiks? Myslíte ten komiks mýho přítele? Nevím, jak se bude jmenovat. To si asi ještě nevymyslel. Jak se bude jmenovat ten tvůj komiks? Ještě neví. Film Kmotra. Jo, hele, film Kmotra jsem nikdy neviděla. Protože prostě já se bojím, že bych se u toho strašně nudila. Ale znám takový všechny ty scény, znám to ze Simpsonu. Simpsonu vyparodovali všechny filmy, tak to je, kdybych to viděla. Portal 2, Portal 2, Portal 2. Hele, super, Portal 2. Já jsem z něj nadšená. Četla jsem knihy z Mass Effectu vesmíru, četla jsem tu první knížku, co u nás vyšla, která byla vlastně o tom kapitánovi té lodi, který potkáte v jedničce Anderson, myslím, že jsem jmenoval. A vůbec jsem to nelíbilo a vlastně jsem to ani nedočetla. Ale četla jsem tu knížku Dragon Age, co vyšla, tak je taková ta první, aha, taky se mi nelíbila, ale dočetla jsem. Protože tu jsem se vzala na dovolenou, takže nebylo ani nic jiného číst. Vlastním PS Vitu hrála jsem na ní Uncharted, co bylo, pak nějaký jako další hry a vlastně pro recenze a od té doby jsem ji nevytáhla. Nějak jako nemám tu potřebu. Docela mě to mrzí, no. Ale nějak jako prostě, jak má člověk ten chytrý telefon, tak nějak... Ale uvidím, já se hodně těším teď na toho Assassina, myslím si, že právě to po Uncharted bude taková ta další hra, která bude za to stát opravdu hrát to na tom, hrát to na té větě. Kdy plánuješ jít do důchodu? To se mi to je brzo, jo. Nevím, až někdy, až budu mít důchodový věk, pro boha. Nechcete přijet na Moravu? A my občas jezdíme na Moravu. Fakt. Zabila jsi někdy někoho? Ve hrách ano. V životě je maximálně hmyz. Jednou jsem přejela autem myš. Aspoň si to myslím. A doteď z toho mám výčitky. Pozdravíš Radka, jasně Radku, čau. Hele, já to zkusím na první hra. Kolik her máš celkem? Já nevím, my to jako některý prodáváme, pak se zase kupujeme nějaký nový, my to moc neskladujeme, takže se to tak jako různě mění. Jak dlouho jsi zvykala na gamepad? Velmi krátce, protože jsem začínala na gamepadu, naopak jsem si musela zvykat na klávesnici, na kterou jsem se doteď nezvykla. Bude to na YouTube? Hele, nebude to na YouTube, asi nejspíš. Já jsem to zkoušela nahrávat a vzhledem k tomu, jak to mělo nějaký hrozný technický trable, tak až příště. Asi nejspíš. Teď jsem zjistila, že když to dám na nízký rozlišení, tak to docela funguje, ale až teď, takže smůla. Jak to děláš tak krásná a hraješ hry? Každý večer se namažu krémem proti vrázkám. Tak to jde.
Co říkáš na Lineage 2? No má úplně příšerně oblečený holky. To mě baví na tom. To je docela sranda. Ale jinak nahrála jsem, takže nevím. Nech mi tady vyšlo jako čička. Co budeš? Sleduješ Simpsonovej? Jasně, kdo nesleduje Simpsonovej? Teď se tady oprchuju věci. Nehrála jsem Lord of the Rings online, já jako obecně jsem vlastně nehrála. Včera jsem zkusila poprvé hrát Lord of the Rings a War in the North a furt se nějak nemůžu rozhodnout, jestli mě ta hra strašně štve, nebo jestli mě vlastně docela baví. Teď se mi tady opakuje všechno, co jsem už říkala. Pojď se pozdravit. Tak pozdravit. Tady. Čau, čau. No, čau. Ty parante. Tak, co si myslíš o Karici? hele, jako... Dobrý, no, tak jsou šikovní, ale že jo, jsou i nešikovní Korejci a stejně tak jsou i šikovní lidi mimo Koreu, takže to se nedá takhle brát. Přijede někdy replay do Karlových Varů? To záleží, jestli Karlový Vary připraví něco, co bychom mohli dělat. Zkoušela jsi někdy paintball nebo airsoft? Neskoušela a myslím si, že to je věc, která mi v životě chybí a asi bych měla zkoušet. Co říkáš na sérii Max Payne? Skvělá a hrozně se mi líbí poslední díl. Je takový pěkný filmový. Četla jsem z Warhammeru takovou tu první povídku, co u nás v Čechách vůbec vyšla, takový ten první sborník. Jmenoval se to Vlčí jezdce, tuším. A vlastně ta první povídka z celé té série, že jo, potom dala vzniku takový té série toho, jak se jmenovala ten takový Godric? A takový ten, že jo, Dragon Slayer a Troll Slayer a já nevím co. Takže to jsem četla. A vím, že se mi to v té době strašně líbilo, ale to ty jo, kdysi dávno. A možná bych si to mohla přečít, no to byla dobrá knížka. Co takhle navštívit Hradec Králové? Hele, můj přítel je kousek od Hradce Králové a já tam jezdím poměrně často. Jenom, že se asi neuvidíme. Jsou podle tebe holky hráčky divní? Co to je sakra za dotaz? Jasně, že ne. Dotaz, ty. Jaký názor máš na komiks Bitva u Thermopyl? Hele, super, já jsem toho nadšená, stejně tak jsem nadšená i z toho filmu a obecně mám ráda tvorbu Franka Millera, takže super, je to boží. Jsem typ, co vydrží hrát celý den. Stane se taky. A... Co máš radši, Gamescom nebo E3? Po zkušenostech radši Gamescom. Jak jsi na kameře? Jak si máš zadek? Tak. Zdravím Radima. Čekám na nějaký rozumný dotaz, sorry. Pošleš mi podpis, hele, asi když mi pošleš adresu, tak ti podpis pošlu. Proč jsi blond? Protože jsem se blondětá narodila. To jsou věci. Jak se ta kočka jmenuje? Piškot se jmenuje ta kočka. Nehrála jsem Beyblade. Jaký je mý nejoblíbenější jídlo? Asi špagety. Napiš mi na Facebooku adresu do zpráv a já ti pošlu podpis. Že do replay někdy k nám na vesnici, já se nehle, sorry. Jakou herní knížku bys mi doporučila? Herní, no asi možná něco z toho Warcraftu, ne? Takže zatím, co jsem jako četla, tak to byly docela krize. Zdravím Filipa.
Jaký názor mám na cikány? Vážně. Mám na něj pozitivní názor. Jsem velký odpůrce rasismu, nesnáším to, nesnáším předsudky, nesnáším. Když někdo někoho soudí jenom podle toho, že patří k nějaký skupině, ať už čehokoliv. A myslím si, že právě zrovna hráči by tohle měli chápat. A nemám ráda, když papouškuje někdo vlastní názor někoho jiného a neudělá si názor podle sám sebe. A přijde mi absurdní soudit někoho podle celé skupiny. A měl byste se to chovat taky tak. Ukážeš nám sbírku her ve skříni? Hele, už jsem to říkala na začátku, nejsou to hry, jsou to filmy. Říkala si, že je přejela myš, jak se ti dělala autoškola. Autoškola, já měla úplně výborného učitele na autoškolu. Je v Davidsích, jmenuje se Aleš. Můžu ho doporučit tisíckrát, je vedle kulaťáku. A je naprosto skvělý, je hrozně trpělivý, perfektně vás dokáže všechno naučit. Takže díky němu jsem dělala autoškolu naprosto bez problémů, dělala jsem to na první pokus a chválil mě. Teď už jsem dobrý řidič. Chvíli mi to trvalo, ale od té doby, co mám auto a řídím sama, tak jsem se docela odnaučila. Nechtěla by se s někdy přihlásit do mise. Ne, úplně mě to deptá ta soutěž. Jsou tam nablblí holky, nebo nejsou nablblí, ale dělají z nich minimálně nablblí holky a jediný, furt se snaží tvářit, že to je o ničem jiným než o prsách a zadkách a přitom je to jenom o prsách a o zadkách. Tak jdou do toho. Filipe, čau. Ale už mi dejte pokoj s tímhle dotazem. Teď tady byla nějaká otázka, jestli jsem četla nějakou knížku, ale nečetla, já jsem nestihla ten název. Jím maso, jím velmi ráda maso. Hele, když se takhle podíváte, jo, tak tam vidíte tu sbírku těch filmů. Už jste ji tak chtěli vidět. Kdo to zná, ty obaly, tak bude vědět. I v tom mizerném rozlišení to pozná. Znám Aeon, ale nehrála jsem to. Co to je a sběratelské edice? Záleží na hře. Když je dobrá, tak si myslím, že sběratelská edice jako za to stojí. Máme tady sběratelské edice Mass Effectu, máme sběratelskou edici Deus Ex, což je úplně úchylný, protože máme sice Deus Ex, ale nemáme... Ještě jsme to nedohráli ani jeden, takže to je úplně absurd situace. Názor na Mafie 1 a Mafie 2. Mafie 1 super, Mafie 2 ne. Ve zkratce. Nelíbila se mi Mafie 2. Dívala jsem se na Ztracení. Dívala jsem se na první sérii Ztracení, pak na kus druhé sérii Ztracení a pak jsem se ztratila, už jsem to nikdy neviděla. Jak zbavím kočku jako to je prosím urgentní. To jsem dneska říkala hrozně dlouhou a hlubokou teorii mému chlapci dneska při večeři. Každopádně nebuď vlezlej a nebuď ani moc nevlezlej. Musíš najít někde cestu mezi tím. Umím plavat a ráda plavu. Do online her neposílám prachy, posílám prachy do Xbox Gold na live účet, to stačí mi to. Assassin's Creed, nebyl jsem to od začátku, kamaráde, to máš smůlu. Měl jsem to být od začátku příště. Co do tak Euro 2012, ty vole, ptáte se mě na fotbal, mě, jste normálně. Jo, Piškot je awesome, já to vím, je naprosto boží kocou. Ale vás nebudí v 6 ráno, takže pro vás je asi ještě víc awesome než pro mě. Expendables 2, super, mi se Expendables 1 líbily, takže já jsem na to docela zvědavá, hlavně tam bude hrát Bruce Willis, což je úplně můj miláček naprosto, takže to bude super. Co za kanály na YouTube odebíráš? Žádný. Jak ti mám napsat adresu? Normálně. Napiš mi adresu do zpráv na Facebooku, na mý facebookový stránce, do zpráv, ať ti to nikdo jiný nevidí. A napiš mi tam jméno, napiš mi tam adresu a tak já nějak vymyslím, co s tím. Pokud toho nebude 10 milionů. Kolik eur dám za měsíc za hry?
Hele, nevím, kolik eur, to bych teď musela přepočítávat. Ale peněz měsíčně záleží na měsíci, no. Že jo, když je takový to září nebo prostě březen, tak je to strašný. A když je třeba teďka léto, tak skoro nic. Ne. Jak dlouho trvá tvůj stream? Nevím, dokud mě to bude bavit. A od 8, takže už vlastně hodinu na 3/4. Jsem na prostě magor, že se tady s váma furt ještě bavím. Ale jste magoři, že mě furt ještě posloucháte. Předpokládám, že asi stejně, že jste se protočili vzhledem k tomu, jak se tady mění ty dotazy. Teda, jak se opakujou. Jaký jsi vylosovala otázky závěrečných v autoškole? Dobrý, já jsem se to naučila nazpamět, takže byly nějak docela v pohodě. Co říkáš na Skyrim? Hraješ ho doteď? Nehraju. Nedohrála jsem ho. Nějak mě úplně strašně, no to jak mě strašně bavilo, tak mě úplně strašně bavit přestalo. A vůbec nevím, co s tím. Říkala jsem si, že by se k němu někdy měla vrátit, ale nevím, prostě mě nebaví. To je hrozný, jak se vždycky zastaví ten obraz v nějakém úplně jako debilním momentě. Už je to zase zaseklý. Funguje to? Jo, funguje, dobrý. Máš něco rozehraný na Xboxu? Právě teď jsem asi půl hodinu před koncem Spec Ops a už to chci mít z krku, protože ta hra mi dává hrozně zabrat. Přitom je jednoduchá, ale ty střílečky. Nebolí mě ten úsměv, já se dokážu smát dlouho. I když před námi jsem zjistila, že by mě praskla želka na obličeji s úsměvem. Tak moc se směju. Mám kanál na YouTube, ale nikoho by nebavil, jsou tam jenom kočky. Jo, hele, Zoky, já vím, že chceš pozdravovat, ale já nevím, jestli si zapamatuju tvý jméno. Hraješ poker? Hele, zkoušela jsem hrát poker. Myslím si, že jsem v ní byla dost dobrá. Vyhrála jsem nad nějakýma kamarádama, se kterými jsme hráli. Ale oni byli dost leví, takže to nebylo zase tak těžký. Baví mě poker, ale nehraju ho minimálně ne online. Nevím, jestli mě slyšíte, já to tady mám zase úplně celý zaseklý. Jako chat a všechno. A snad to tu slyšeli. Byla jsi už na LARPu? Ano. Já jsem strávila na LARPu svoji pubertu. Já jsem hrávala poměrně dost. Bo ne dost, ale hrávala jsem. A bylo to super, bavilo mě to. Říkala jsem si, že bych si někdy chtěla zase zopakovat, ale nevím, jestli se k tomu dostanu. Minimálně třeba na nějakou dřevárnu a určitě bych hrozně se chtěla zopakovat nějaký pen and paper RPGčko, protože jsem hrávala vampiry. Strašně mi bavili vampiři od White Wolfu. Mám kamarády, kteří právě hráli že od White Wolfu ty RPGčka, jako Vampire Bloodlines a Vampire... ty druhý Bloodlines. Ne Bloodlines, ale prostě ty druhý. Teď si nevzpomínu, jak se jmenuje. No a nehráli právě nikdy pen and paper a já bych si jim to chtěla někdy ukázat, jenže jsou to lemry líní a vůbec nejsou schopni si udělat postavy a strašně mě tím zlobí. Nestáhla jsem si nikdy nějakou hru, protože já úplně jako obecně nerada stahuju tak strašně velký data, takže pro mě prostě hry nestahuju. Hele, baví vás to pořád? Vůbec. Zatím dobrý? Počkat, to se musím podívat. Ježiši, zase to mám zaseklý. Jo, dobrý, baví. Tak to mám radost. Líbí se mi nový Spider-Man. Myslím tím, jak film, tak tu hru. Byla jsem z obojího strašně nadšená. A v obojí prostě super. Jsem z toho fakt nadšená. Co říkám na příběh ve Spec Ops? Příběh se mi líbí hodně, ale nejsem si jistá, jestli ho úplně chápu. A furt se na něj tak, furt se ho snažím tak jako trochu rozklíčovat. Myslím si, že má několik rovin, ale celkově taková ta premisa toho, že prostě válka není prdel, že z toho můžete magořit, tak to mi přijde úplně geniální. Navíc mám pocit, někde jsem slyšela snad, že to psal nějaký Čech, což si myslím, že je úplně geniální. O to víc se mi to líbí. Jestli jsi zkoušel Xbox a baví tě, tak si pořiď Xbox. Dneska se dá na Aukru Xbox sehnat za 2000, možná i méně, takže není důvod, proč do něj nejít. Jako určitě bych se nekupovala novej za nějaký prostě strašný peníze, obzvlášť když nejspíš příští rok vyjde nový Xbox, ale rozhodně prostě na Aukru použitej Xbox, proč ne? Jdi do toho.
Neznám Ondřeje Sinka. Nejím hmyz. Viděla jsem Avengers. Byly fajn. Ale nebejt Tonyho Starka, tak ten film je poloviční. Myslím si, že to celý stálo a padalo prostě na tom, jak je vtipnej Tony Stark. Hele, můžeš mě pozvat na dřevárnu, ale nevím, jestli tam přijedu. Ale možná, já nevím, tak mi to pošle do zprávy a třeba se rozmyslím. Jsem možná, nejsem závislá na Facebooku, rozhodně jsem závislá na Redditu, to vím na 1000%. A myslím si, že jsem závislá na internetu obecně. Vyhrála jsem někdy v něčem turnaj? Vyhrála jsem, ne, turnaj, no tu, říkala jsem, jednou jsem vyhrála ten poker mezi těma kamarádama, ale nebyl to turnaj. Jednou jsem vyhrála kreslířskou soutěž, když mi bylo 6 let. A tím asi veškerý mý výhry končí. Neřekni ti, jaký mám telefon, drzou, ne. Názor na Saints Row the Third. Naprosto geniální tvorba postav, charakter creator, jedinečný. Samotná hra, nevím. Sandále nebo botasky. Super výběr. Nevím. Nike nebo Adidas. Hele, mě značky vůbec nezajímají. Obecně, ne, nosím nic, jako nemám ráda značkové věci. Všechno se to stejně vyrábí v Číně, nebo v Turecku, nebo v Bangladeši. A myslím si, že to je úplně jedno, jakou značku máte nebo nemáte. Myslím si, že když vás přesně zajímá, jestli Nike nebo Adidas, tak jste ve skutečnosti trubky, protože pojď. Já co říkám na RPG hru Game of Thrones, nehrála jsem, já jsem četla tu recenzi a tak mě to odradilo, že vlastně jsem to ani nechtěla vyzkoušet. Tatarka nebo kečup? Asi tatarka, jsem prase. Jaký dáreček tě nejvíc potěší? Já nevím, nějaký hrozně nepraktický. Ty jsou super. A jídelní, to mě taky hodně potěší. Zase se mi to tu seklo. Pošleš mi podpis s fotkou, napište mi opět, nevím, jestli mě slyšíte nebo ne. Napište mi na Facebooku a já vám to když tak pošlu. Už se to rozjelo. Nebolí ti za krkem? Ne, nebolí, ale dík za dotaz. Čína nebo Turecko? Jo, to je to, na co jsem... No, to jsou přesně věci. Vím, že jsem se přednávnem koukala na oblečení, že tam přesně byly tyhle ty země, takže... Nehrála jsem ho v Sandra. Já vím, že se na to tady ten člověk ptá už nějak pojistý, takže sorry. Jo, model telefonu, jo. Aha, to co víš, jo. Hele, prosím tě, HTCčko. Nevím, jaký. Nějaký plochý. Ale takový. Jak dlouho denně strávíš u PC? No, vzhledem k tomu, že na PC pracuju, pak přijdu domů a sednu k PC, tak si myslím, že strašně dlouho. Nebyla jsem nikdy na Mezinárodním filmovém festivalu Karlovy Vary. Já se bojím, že na Mezinárodním festivalu Karlovy Vary dávají filmy, které mě nezajímají. Já nemám moc ráda artové filmy. Teď nevím, jestli jste mě slyšeli. Sorry. Strašně se to kuseká. Mně se totiž zasekne celý obraz a jako nejenom, nemyslím teď jenom jako fyzický obraz, ale všechny tady ty věci, co mi měří zvuk a podobně, tak se mi zaseknou a já pak vůbec nevím, jestli mě slyšíte nebo ne. Zkusím ještě snížit kvalitu. Třeba to projeví. A ještě, ježišmarja, to se hodně snížila kvalita.